Už to jede, ne? Co na tý ruce mám, ty vole? Hele, já ti něco ukážu, jo. Aha. Takhle přesně vypadáš. Ej, lovo. Takhle. Ej, lovo. Hodně lovo. Aha. Troska. A nám řeši nic nemá, tak je to dobrý. Smrdíš jako kopací míč, ty vole. Už ma ne, viď. Ježiši, to je smrad, já se umřu, ty vole. To je jako někde v kanálu. Tak smrdí strašně, teda. Ježiši, to je strašný. Co to má na tý ruce? Nic. Co má na ryšce? Kdo to vymyslel, tuto? Vstávej do piči, prober se, vole. Počkej. Sedni si chvíli. Počkej. Tak chvíli seď do piči. Hej, už to bylo dost. No tak když ti říkal, že chvíli máš sedět. Ale já chci ležet. Tak nelež. To je strašný, ty vole. Hej, kdo to vymyslel z toho? Co to je? Co ty zuby. Co máš nějaký indián, ty vole? Hej, nemáš ubrousek. Nemáš vlhčerej ubrousek. Máš. Já tady mám všechno připravený pro trosky, počkej. Jak je libo, můžeš začít. No, koukni na mě ještě. Výborně. Ano. A mě tež? A mě tež? Ano. Podívej se. Počkej. To se probudí, vole. Ha? Že to umím z boku, vole. Ano. Ke indián brutální, vole. Co pa indián, vole? Tak ho dřet, jo. Ježi, od tuto. To je brutální. 6 hodin, tak je mám. Jak mi to bylo uprdelené, jak jsem tady spal, vole, v pohodě. Tak jsem byla absolutně vechtyku, vole. Nepřišlo mi nic divný, vole. Zadní tu hlavu. Počkej. Co je jako tvoje máma, kdyby ti tady drhla, ty vole, tvoji držku. Co jsi moje máma, vole? Mami. Až se ti ráno otec bude ptát, co to máš na držce, tak mu řekni, že to je takový skautský, vole, že to byla skautská mise, že si to musel podstoupit. Už je to hotový? To jsi zazipal. Ty se zazipal stráhle. To není normální. Ty král, nejdi tu hlavu. Zavři tu držku, kurva. Zavři tu držku. Mám. Počkej, ještě rypák. Máš nabarvený i zuby, jo, nevím něco. Zvedni mu tu palici, ať to vidět. Podívej se na něj do foťáku. To je zubek, ty vole, černej. Takový mrakomor. Jsem čarodějí mrakomor, král všeho nečasu. To nejde. Vem ty zuby, jinak se budeme mít srandu furt. Koupi čerta. Já tam nosím. Pane bože, ty vole. No, tady máš další, ten už máš. Už to máš celý úzený. Ty jsi čurák. Au. A já už nemůžu stavat. Ach jo. No a teď mi vypadáš jako pravé zvěstnice. Ano, ty jsi mě upozorňovali. Ty vole, mě je z toho špatně, ty vole. Špinavé usu, já je usu. Černý zub. Jsem říkal, že přijmu následky, ty vole. Přijmu veškeré následky, které to obnáší. Ten člověk už se nikdy netrefí, vole. Trefím. Radši. Radši. Trefím se, co tady co se je? No, máš jednu myslí tu trošku. Otoč to, to je v pohodě. Se probralo, vole. Co teď? Zuby. Ukáž? Ne. No vidíš, jako novej, ty vole. Co ti je?
No. Nemáš další? Jo, už je to lepší, jo. O, děkuji, můj milý Filipuji. Mej si držku. Ještě mezi obočím to máš. Tam si měl to dámský přirození. Jo, tam má ta hlavní část. Co jsi dělal na mě? Piču. Co jste mi to provedli? Kolik máme to hodin? Hodně. Asi 7 nebo 6. Tak ve čtvrt na 6 jsem to tady... Ale jakože ráno, ne večer, vole. Ano. No, 7:15. Řekněme, že tak v 5:30 jsem to zapích, ano. 6 si to zapích, vole. Ne. Až tak dlouho. 5. Jak 5? To je moc dlouho. Vej si tu držku, kurva. Ty jsi to hovata. Došlo pivo. Co jste mi to provedli? Vy jste to normální, opravdu. A to si rád nekupuji. Už? No, není to tak, ještě špičku nosu. Ty nemáš mlhčený ubrousky. Jste hovata. Ne, ty jsi neměl usínat. Jo, ty jsi neměl usínat. No, my jsme tě upozorňovali. Ty jsem usnul. To je dobrý. To budeme polštář povlečit. Ano. Už? No. Jo, no, dobrý. Ještě zdaleka, ne. Jak ne? To stačí. Ne, ne, ne. Ty monokly už nemáš, no to spíš byly brýle teda. Takže co? Dobrý. Takže? Keca. Nevěřím, ani slov moc mrtel. Jsi zrcátko? Ano. Tamhle je, na zdi. Pojď tamhle na zdi. Hm? Pojď, já ti to ukážu. Počkej.